Kladně Rozdělově ve Vítězné ulici vám nabízím nové služby v podobě masáží a mokré pedikúry. Masáže pro vás dělám relaxační, sportovní a reflexní. Při reflexní masáži vás zbavím pomocí bodů na těle bolesti zad, kolen, ramen a loktů, a to i v případě artrózy. Pedikúru dělám mokrou cestou, to znamená, že napařím nohy do solné lázně a pomocí skalpelu očistím nášlapky a kuří oka. V ceně pedikúry poskytuji diagnostiku chodidel. Zákazníci mohou zároveň využít i dalších služeb, jako je kadeřnictví, modeláž nechtů, kosmetika a prodlužování řas. Před salonem jsme pro naše zákazníky připravili pohodlné parkování.